在。Ano! Pojď, pojď! Ano, dej to, ano, dej to! Pojď, pojď, pojď! Pojď! Pojďte! Tak, klid! A zase, budeme říkat, Pojď, dělej. Výborně.
Může přijít. Pojďte. Pomožte mu, Aleš má problém. Tak. A pojď, to je ono. Jde ven bohu. Ano. A půjde spolu. Pojď tam, dělej, Jožka, dělej! Najdi hráče, najdi! Najdi ve vápně! Tak, klid, tak se výborně. Víš, Kubo! Bere, bere, bere.
to tam. Jdeme do balonu! No, utlaž ho! Jakkoliv! Ale výborně, Joši, pojďme! Naše! Poraž, poraž ho klidně! A pojď! Balon, tak si ho vašte, vy se ho zbavíte hned. Pojď nahoru, pojď nahoru! Pojďte dát ještě jeden gól, pojď! Pojď se ještě vydat! Pojď, nech já dám! Ano, hadí, jdi do té, hadí! Honzo, daj ho tam. Jo! Dobře! Daleko! Páťo, pojďme ještě! Vynikající! Posuň! Ale ne, dobrý, pojď rád! Sám! Tak, šířka! A nikdo mi skočí do dní! Škodák, Lilu! Go! Yeah. Yeah.